Porta. Je tady moc hezký, jeli jsme se ohřát na poslední girly výlet, dokud neporodím. Jsem ve 25. týdnu a úplně v pohodě můžu letět. Trevor zvál ten let daleko líp než já. Já jsem se hodně bála, já se bojím turbulencí, ale ráda lítám, takže je to takové dvojsečné. A jinak si užíváme procházky a spoustu skvělého jídla a vůbec nepiju portské víno, to se nemusíte bát. No, takže zdravím a mějte se krásně.